Ahoj, zdravím vás z Plíčku Místku, kam jsem vážil dlouhou cestu napříč celou republiku ze Sokolova. A mě Rusinka ze zjevního důvodu, dneska od 12.30, což je čili za dvě hodinky, bude na náměstí Svobody, tady ve Plíčku Místku, autogramy Jara s Ondřejem Palátem a co především Ondřej Palát po letech přiveze do České republiky Stanley Youth pohár. Takže fanoušci budou mít možnost se Stanley Cupem vyfotit, získat nějaký podpis, možná i fotku od Ondry. A zkrátka jde o akci, kterou by každý hokejový fanda, pokud může přijet, protože je bohužel středa, vyšlo to takhle, tak by neměl vynechat. Cesta to byla šílená, vlastně to bylo 14 hodin střídavě ve vlaku a na zastávkách, ale myslím, že to stojí, jsem už tady, trošku unavený, ale jdeme se podívat, jak to bude vypadat. Tak, tady za mnou je hala Polárka, jejíž okolí je aktuálně v intenzivní rekonstrukci. Na místě stadionu hraje HC Frýdek Místek, který hraje Šance ligu a je oficiální farmou Třince, ale dneska je to tematický proto, že Ondra Palát je místní odchovanec. Tak, a než jsme běželi na náměstí, tak trošičku přiblížíme kariéru Ondry Paláta pro ty, kteří neznají. Ondra Palát je odchovancem místního frýdeckého hokeje. Do NHL byl draftovaný tým Tampa Bay Lightning, za který vlastně do dneška hraje. A dokázal jsem si vyhrát celkem dvakrát Stanley Cup pohár. Bylo to loni, v covidové sezóně, kdy nemohl ani přijet do České republiky s pohárem a letos již v regulární sezóně, kdy se jim podařilo obhájit. Mohlo to celý zní jako celkem jednoduchý příběh. Draftovaný do jednoho týmu, má v něm pevný postavení, ale ono to ani zdaleka tak moc dobrý není. Ondra Palátový před 3 lety byl na seznamu hráčů, u kterých se uvažovalo, že jim Tampa neprodlouží smlouvu. Bylo to kvůli tomu, že Andrej Vasilevský dostal 7letý kontrakt s 9milionovou hodnotou. Tampa tím pádem přišla o svůj prostor, který měla ještě nad koloběžka. Přišla o prostor, který měla pod platovým stropem a museli přijít škrty, protože ve stejné sezóně bylo potřeba ještě podepsat Bradena Pointa. Ondra Palát ale podal výborné výsledky, s čím si řekl o to, aby v týmu zůstal. A dnes je součástí první liney a řekněme, že jedním z klíčových hráčů Tampy. I přesto nad ním zase vyslal riziko toho, že v Tampě skončí. Letos totiž přichází do NHL nový tým, je to Seattle Kraken, a když přichází nový tým do NHL, tak je vlastně tradicí, nebo spíš ten tým získá své první hráče takzvaným expansion draftem. To znamená, že každý tým má podle určitých pravidel možnost si ochránit několik svých hráčů a ten zbytek dává tomu novému týmu k dispozici, aby po nich mohl sáhnout a postavit základní sestavu. Ondra Palát se nedostal mezi chráněný hráče. Je to pochopitelný, hráčů jenom 9, musí tam být jak golman, tak obránci, jsou tam jména jako Stemko, Skučerov, Point, Hedman v obraně, jména jako Vasilevský, takže bylo jasný, že někdo z těch dobrých hráčů zůstane nechráněný. Nakonec to padlo na Paláta, Killorna a Gurdeho a bohužel Jani Gurde nakonec musel tam poopustit a letos bude nastupovat za Seattle Kraken. Malou ironií je dokonce fakt, že Ondra Palát nepatří mezi takový ty nejznámější a nejopivovanější hráče z pohledu českých fanoušků. Vždycky mi to trošku štvalo, a to nejen kvůli Ondrovi Palátovi, ale celkově kvůli hráčům jeho typu, protože český fanoušci zkrátka neumí ocenit takovou tu černou práci, která je na tom lidě potřeba. Ondra Palát není rozhodně jedním z těch top střelců, ale když se podíváte na jeho herní projev, tak je neuvěřitelně houžil na tebe forecheckingu a podepíše se vlastně pod několika násobkem bodů, které reálně má napsané na své hrudi. A to je vlastně ten jeho obrovský přínos a ten důvod, proč vlastně v Tampě je. A je to škoda, že ho vlastně nedokáže český publikum tak moc docenit, ale jak říkám, nejde jen o Paláta, jde prostě o to, že většina českých fanoušků tohle moc dobře nevidí. Naštěstí v zámoří to fanoušci i manažeři vidí moc dobře a teď je hráčů si náležitě váží. No, tak jsme tady. A zatím to vypadá takové ticho před bouří. Thank you.
Tak se tady ukázala první trošku negativní zpráva. Bude malý zpoždění, což já jsem tomu, že musím vletem zpátky přes svou republiku, nevím, jak to udělám. Každopádně za mnou už tam začíná trošičku program, je tam nějaká projekce záběrů z playoff letošního. A přináni tady byly tady ty krásný eventový trička, takže jednou jsem to musel katnout. No a Stanley Cup nakonec třetí vrtulníkem, to je 13:00, nevím, jestli sem nebo kam, ale bude to něco parádního. Tady je to tady, Ondra Palát přijíždí na Místecké náměstí, dočkali jsme se s drobným zpožděním, ale je to tady, Ondra Palát v rukou drží nejcennější hokejovou trofej světa, Stanleyův pohár. Prosím, abyste uvolnili prostor. Ondra jede přímo tady někde doprostřed, takže uvolněte prostor, aby auto s Ondrou Palátem a nejcennější hokejovou trofej světa mohla na Místecké náměstí. Frýdek Místek je hrdý na svého rodáka, na borce, který už dvakrát, ano, zvedl nad hlavu potlesk, tak pojďme poděkovat Ondru Palátovi, potlesk Městskomístečkému rodákovi. Tenhle borec si to zaslouží. Ondra Palát a Stanleyův pohár. Je tam otec Ondry Paláta, Pavel Palát, takže je to tady Ondra Palát a 15-kilový Stanley Cup. Ještě jednou velký potlesk pro Ondru Paláta. Ondro, Olof Stanley Cup tady na postavec. Ano, je to tady Ondra Palát do provodu primátora a Petra Korče. Ondro, krátké interview. Jaké to je vidět zaplněné Místecké náměstí? Je to super, já se omlouvám za trošku zpoždění, ale cesta z Košice trošku. Museli jsme najmout vrtulník, takže omlouvám se, ale jsem rád, že jsme tady a jsem rád, že tady tolik lidí. Já si obavím, že tenhle kap nedorazí asi vůbec do Frýdku, jaká to byla ta cesta vlastně z Košic. To měl spoluhráč Erik Černák. Právě, že Erik dostal pozdě včera, někdo nestihlý letadlo přečerem, takže dostal to včera. Já jsem nevěřil, že to prostě tady dojde, ale jsem za to moc rád a jsem rád, že jsme tady. Ondro, jaký byl rozdíl mezi těmi Stanley Cupy? Vyhrál si ho už na podzim 2020, tehdy to bylo bez diváků, letos zaplněná Amelie Arena. Jaký to byl rozdíl? Asi těch diváci hlavní, že? Tak určitě. Poprvé to bylo speciální, protože nikdy jsem vlastně nervózní, když se budu zvedat na hlavu. A podruhé už jsem tušil, jaké to je, ale zase zvednout to v Tampě na hlavu před 20 000 lidma, to bylo speciální zážitek a oboje vítězství bylo super. Vyhrát nejslavnější trofej světa hokejovou, to je obrovská čest, obrovská podsta. Byl to tvůj dětský sen už od malá, když jsi začínal s hokejem tady ve Frýdku Místku? Asi jo, nějakých 10 letech jsem sledoval každou sobotu Pavrvík a takové ty soustředné, ale tak od té doby jsem měl vždycky nějaký sen vyhrát ten Stanley Cup, ale nikdy jsem si nemyslel, že by se to mohlo být. Ondro, díky za rozhovor. Vítáme na pódium také primátora statutárního města Frýdek Místek. Potlesk pro Ondru, ještě jednou, to je borec, který už má 12. Založila, my pro tebe máme takové jako překvapení, jestli můžeme sundat tuhletu krabici. A je to sladká odměna, velikost 1:1, Stanley Cup z Frýdecko-Místecké naší firmy. A pak bych ti chtěl předat ještě jednu věc. Ty jsi se ve Frýdku Místku narodil, už žiješ za velkou louží.
ale aby si se mohl kdykoliv do toho města vrátit, tak tady mám takovou cenu, kterou zatím dostali pouze dva lidé. Byl to první prezident Československé republiky a České republiky, pan Václav Havel, a Eliška Servátková. A je to klíč od města, aby si se mohl kdykoliv do svého rodného města vrátit. Takže symbolický klíč od města Frýdku-Místku, pan primátor Petr Korč a Ondra Palán, ještě jednou velký potlesk. Že vás na Mísecké náměstí dorazilo tak mnoho. Radost má určitě i Ondra, takže ještě zhruba hodinku do 7 minut by tady Ondra měl být, ale za okamžik. Tak jo, tak my si to sami vidět. Já zkouším natočit to z toho videa ještě na náměstí a tam to prostě pořád ještě žije. A rozumím, byste mi ani slovo. Každopádně jsem neuvěřitelně nadšený, paralyzovaný, že jsem prostě mohl šánovat ten vykát, vypotit se s Ondrou Palátem, prohodit jsem pár slov, porad se s ním roku. To je co neuvěřitelného, co prostě každý fanoušek chce někdy v životě zažít a já jsem hrozně rád, že jsem tu šanci měl. Ta akce byla výborná. Sice tam bylo asi půl nebo tři čtvrtě hodiny zpoždění, protože byl problém s dopravou Stanley Cupu nějak ze Slovenska na Česko, který scháněli vrtulní na poslední chvíli. Každopádně ta akce byla skvěle uspořádaná. Lidi tam byli příjemní, byly tam fronty zvlášť, aby to netrvalo dlouho, i když tak třeba byla hodinová tlačenice. Byla tam spousta zábavy, byla tam spousta stánků, ať už od Fanda NHL, anebo stánku přímo tady Třinecký, nebo spíš Prýdecký. A samozřejmě tam nebyla ani v nouzou nějakou zábavu pro děti. Hrál se tam dort jako Stanley Cup, děti se tam blbnuli, fotili se tam s maskotem místním. A do toho samozřejmě tam je třeba stolní fotbálek, spoustu her, občerstvení, zkrátka výborná akce s neuvěřitelnou atmosférou. A i když jsem si říkal, že mi těch 17 hodin ve vlaku stálo za to, protože když zase dorazím domů někdy o půlnoci, stálo lidičky. Bylo to úžasný a já jenom doufám, že Ondra přinese pohár ještě zpátky do Česka, abychom se to mohli zopakovat. Mějte se hezky a uvidíme se příště. Ahoj.